Po dvou letech půstu se konečně machři dočkali. Celkovým vítězstvím 21 k 11 se důrazně vrátili na pomyslný mariánsko lázeňský šachový trůn a z historického pohledu čtyř ročníků srovnali stav bojů se sněženkami na nerozhodných 2 k 2. Zápas sněženky a machři se konal v mariánsko lázeňském hotelu Crystal Palace od 2. do 11. prosince. Je to již čtvrtý ročník šachového zápasu Sněženky a Machři. Již po čtvrté jsme v Mariánských lázních. Již po čtvrté je to čekou Česmeč, tentokrát tedy 2011. Uh, již po čtvrté je zde legendární český velmistr Vlastimil Hort. No, já jsem asi jediný účastník, který zažil všechny ty čtyři ročníky, čili hrajeme čtvrtý ročník. A musím říct, že jsme dvakrát Prohráli s dámama, čili vidíte, jak ta emancipace v tom šachu postupuje. A jednou jsme vyhráli. A tenhle ročník bude asi, jak už to první kolo napovídá, 2-2. Když po čtvrté je to stejný systém, kdy každá sněženka hraje s každým machrem dvě partie, jednou černými a jednou bílými kameny. Je to takový kontakt nevýdaný, jo, kde se, se setkají jo, už kmeti nebo starci na chmelu. <laughs> prostě, už tady byli všichni, navštívili to místo i mistři světa, z Pasky tu byl taky v roce, Korčnoj. Prostě bohužel ty naše řady vzídnou. Zápas byl premiérou pro celý tým sněženek. Nebezpečným soubořem pro všechny muže v jejím dosahu byla talentovaná držitelka ženského velmistrovského titulu Intka Tania Sachdev z vizáží modelky, která je živým důkazem toho, že šachy vůbec nemusí být nudné a že krása a mozek se mohou nacházet na jednom místě. Já budu asi trochu. Eh bych řekl, ne ale je to s ní těžký rád, člověk musí jenom ty, ty, ruce takhle a radši se dívat jenom na tu šachovnici. Jo. Vlastně Melhort v prvním zápase zvítězil nad českou mezinárodní velmistřídní Evou Kulovanou, která přijela do Mariánských lázní z Brna. Byla to velice napínavá partie a bohužel po dramatickém průběhu se nakonec prohrála a zápas první kolo skončil 2-2, když naše jedna spoluhráčka vyhrála a dvě remizovaly. Poprvé se zápasu v Mariánských lázních zúčastnili i machři Boris Gulko a arménský velmistr Rafael Vaganian, čerstvý šedesátník. V Arménii jeho šedesátiny pořádal prezident země, věnoval mu novou rezidenci a byla to událost pro celý národ. Rusko-americký šachový velmistr Boris Gulko vyhrál ve druhé polovině 80. let Mistrovství Spojených států amerických a předtím v roce 1976 vyhrál i Mistrovství Sovětského svazu. Což v komunistických časech byl vždycky nejtěžší turnaj roku, protože tam bylo nejvíc těch nejlepších hráčů. Víme, že Sovětský svaz měl jednoho mistra světa za druhým. Novinkou letošního ročníku, a to nejen v Mariánských lázních, ale i v České republice, byly dešťové šachy. V takzvaných dešťovkách si zahrál Pavel Anglický simultánku proti soupeřům z řad dospělých i dětí. Je to speciální druh šachů, nové šachy, vymyslel to jeden Belgičan. Do České republiky to přivezl Pavel Anglický, který přeložil návod a snaží se tady tuto hru popularizovat. Dešťové šachy jsou svojí rychlejší hrou, atraktivní především pro děti. Nezačínáte vlastně z výchozí pozice, ale budujete si tam nějakou pozici ze střední hry lidi. Jak táháte karty, tak si stavíte figurky téměř kam chcete a to tahání karet tu hru trošku znáhodňuje. Takže se snižují rozdíly mezi silnějším a slabším šachistou a proto myslím, že i děti to mají rády. Machři předvedli vyrovnané výkony a trojlístek vlasti Milhort, Boris Gulko a Rafael Vaganian dodali do společné pokladnice pět bodů. Lídrem byl Robert Hibner, který urval ještě o bod více, kdy, jak sám kriticky zhodnotil, v některých partích byl doslova prohnaný a nespokojený se svým herním projevem. Tady jde o to, aby ty partie měly obsah, víte, aby skutečně se měli i třeba ty, co se na to dívají v internetu a těch je strašně moc, tak aby se měli na co koukat. Pro Sněženky byl zápas velkou školou. Maturitu složila jen nejmladší z týmu 19-letá Ukrajinka Maria Muzičuk. Prošla osmi koly bez porážky, nazbírala pět bodů a osobně zařídila jediné dvě nulky v individuální statistice machrů, když v prvním kole porazila černými Rafaela Vaganiana a ve čtvrtém kole bílými zvítězila nad Borisem Gulkem. thank you